1 miliarda 367 milionů korun. To je částka, kterou utratili sběratelé za top 10 sběratelských aut v minulém roce. Ale jenom za těch top 10. Zároveň ale platí, že v posledních třech letech ceny těchto vozů v průměru spíš klesají. Za mě je to jednoznačný impuls k tomu nakupovat, řešit, hledat, no a samozřejmě vybrat to správný. No a vůbec nejdražším vozidlem vydraženým do dnešního dne bylo Ferrari 250 GTO. Tahle střela šla tenkrát za 70 milionů dolarů. Obecně jeden z nejdražších sběratelských kousků nabral na svojí ceně hlavně kvůli tomu, že vyhrál vítězství v Tour de France automobil v 64. a taky byl čtvrtý v závodě 24 hodin Le Mans. Navíc tohle auto nikdy nebouralo. Analytici a profíci se shodují na tom, že to jsou ty důležité informace, které nás u podobných sběratelských kousků zajímají, a právě kvůli tomu právě tohle Ferrari je tak drahý a tak ceněný. No, teď je tady trošku ticho, možná se divíte proč, ale v posledním záběru nám pak jaksi nešli zavřít dveře, takže jsme museli opravit. Nicméně, pojďme zpátky k věci. Hodnotu vozu, jakýhokoliv, má samozřejmě i ten příběh. Ale je pro nás důležitý i to, kolik má auto najeto, v jakém je stavu, hlavně, jestli je v původním, jako tak, jak to vymysleli pánové v továrnách. Protože jakmile už začínají různé tuningy a podobně, velké křídlo vzadu a tak dál, tak to už pro sběratele moc není. Potřebujeme jasný původ, jasné kilometry, těch ideálně co možná nejmíň. No a samozřejmě zajímavý příběh vždycky pomůže. Mimo jiné, proč vůbec Trabant? Jednou jsem to zmiňoval už, ale já závodím závody do vrchu. Zdravím krušnohorský pohár. A tenhle ten Trabant je ten, v kterém jezdíme rally i normálně na silnici. Takže tohle to pevně věřím, že bude pořádný zajímavý příběh jednou pro nějakého investora. Třeba mi to něco vydělá. Hele, měl bych na to fungonový puklice. Jo, děkuju, děkuju. To je závodňák, to je závodňák. Ten nepotřebuje jako puklice. No, ale perfektní. Jo, ale děkuju, děkuju. Okay. Nový puklice. Kromě Trabantů dlouhodobě nejžádanější značky jsou Rolls-Royce, Porsche, Aston Martin, zmíněný Ferrari. Ale zároveň se můžeme trošku v tomhle tom dostat i na ten náš lokální trh. To znamená značky jako Praga, Lauren a Clement, to jsou pecky. To je to, co byste v té garáži fakt chtěli mít. No jo, ale je těžký to dostat. Protože samozřejmě ty auta jsou v různých kvalitách. Vidíme. A vy samozřejmě potřebujete auto bez koroze, potřebujete auto, který bude dávat smysl. No a hledáte mezi miliony a miliony aut. To, co vám víceméně z jakéhokoliv auta udělá fakt sběratelský kousek, je to, když chytíte jakoukoliv limitovanou edici, něco speciálního, k výročí značky a podobně, nebo nějakou limitku, že jich vyrobili opravdu málo, nebo třeba můžou mít i nějakou specifickou chybu. No a nebo můžou být prostě jenom dobrý a v dobrém roce, jako třeba Trabant z posledního roku výroby. To byla paráda. Investice do aut, to je moje srdcovka, to jste asi pochopili. A to, co bych jenom zdůraznil, je to, že ke každé investici do dobrého auta potřebujete taky dobrou garáž. Na to nezapomínejte. Propojuje se nám to trošku s dalšíma tématama. Bacha na to, dobrý sběratelský kousek
nemá rád zimní období. V zimě s ním nejezděte. Žádná sůl, žádný posypy, nic takového. Ne. No a co se týká toho aktuálního doporučení, doporučuji určitě sledovat trh a nakupovat. Ty ceny na můj vkus jsou fakt jako nízko a myslím si, že se dá najít dobrých pár kousků. Máte samozřejmě možnost to udělat i nějakým, řekněme, syntetickým způsobem. Jsou na to speciální třeba i fondy a podobné věci. To se mě samozřejmě můžete dotázat. Zase dám pod video kontakt na mě. No a já v tuhle chvíli moc krát děkuju za vaši pozornost. Lajkujte, sdílejte, hlavně odebírejte, ať vám neuniknou další informace. A já se s váma těším u dalšího videa.